se n'è tornato, forse se n'è tornato. Amen, dentro, dentro, secco. Jsou tady nějaké oběti, takže už se začíná vyprošťovat ze sutin a přichází na řadu sestřičky a doktoři, kteří se snaží dělat první pomoc postiženým. Samozřejmě hasiči pomáhají taky. A pozor, na scénu přichází jednotka SDA Božitov jako OOB. To znamená, je to stílové zabezpečení pro zasahující hasiče. To znamená, že se jim staví pivní sety, aby si mohli sednout, aby si mohli odpočnout. Teď tam teda sedí oběť, ale to nevadí. Najeste se, určitě jste vyhlátí. Catering, catering výborný. OOB funguje velice dobře v Božitově. Takže je vidět, že zásah si myslím, že se podařil. Oběti na životech nejsou žádné. Postižení jsou dobře ošetření. A myslím si, že se můžou všichni pomaličku začít vracet na základnu. Děkujeme, zatleskáme. Berte si i u stolu. Třeba budete za chvilku taky postižení, tak si vemte. Přijde k puti. Tak mi dovolte ještě, dámy a pánové, všechny aktéry představit.